starosta města Hluk Martin Křížane. Jak je všechno připravené na letošní jízdu králu, která bude už tento víkend tady v Hluku? Tak přípravy jsou v plném proudu. Počasí je teda morda, ale doufejme, že to všichni zvládneme. Přípravy opravdu máme takřka u konce. Pochopitelně, kdo děláte někde tyto velké akce, tak víte, že poslední dva dny se jede úplně naplno a ono se naplno jede i během celých tří dní. To znamená, ano, příprava je, doufejme, že všechno vyjde na 100% a ty drobné nesrovnalosti, které vy jako pozvaní hosté nikdy neuvidíte a vidíme jenom my, kteří to připravujeme, tak ty budou pouze pro nás. No a kdy se tady naposledy konala jízda králu? Tak poslední jízda králu, tu mám zarytu opravdu hluboko v srdci, protože je můj syn Tadeáš a byl králem a já jsem měl dvojroli, jednak starostovskou, jednu otcovskou krále a ta se jela v roce 2017, to zná přesně, to bude 5 let od poslední jízdy králu. A 2 roky covidové byly teda bez jízdy. Ano, pochopitelně v roce 2020 jsme už měli takřka polovinu přípravy hotovou, program byl sestavený, ale bohužel díky covidu se jízda v roku 2020 nekonala, v roce 2021 taktéž a je teprve teď v letošním roce 2022. A vracáte se k tým programům, které byly připravené? Nebo? Dá se říct, že z 80% je skladba programu stejná, pouze jeden účinkující soubor se vyměnil a to byl sobotní soubor, dneska ji nahradila účinnice. No už jste se trošku polepšili v té regionalitě, to znamená, že už tady máte víc těch vystupujících tady z okolí Hluku, nebo jste si pozvali nějaké daleko prespolní soubory? Ne, pochopitelně je to záležitost historická. Já za sebe a za mikroregion jsme prosadili to, aby v neděli po velkém programu, který zůstává na hřišti, tak jdeme zpátky ke tvrzi a tam je regionální vystoupení mužských sborů, kde bude Hlucký, Nouveský, Veselský a Boršický. Tak doufám, že to bude velká konkurence toho velkého programu nedělního odpoledního. To začíná ve 2 nebo? Ne, začíná ve 3, průvod začíná o 2:30, co celá hodinu a půl na průvod a ve 3 začínáme velkým programem na hřišti. No ale je také známé to, že už od pátku to tady bude veselo. Jasné, od pátku to bude veselo, stěžejní program je pochopitelně Hradišťan, sobotní program Lučnica, dechovky, jasné, budou dechovky, Slovácký festival dechových hudeb, který po x letech si vzal pod patronací kapelník Šarovců Michal Vacek, který doufám, že nabídne skvělé muziky pro všechny fanoušky dechových hudeb. To se těším, protože dechovky nám chybí někde na těch festivalů. Na Horňácku my nemáme. To já vím. Zase v jedno období bylo těch dechovek tak moc, že jsme se rozmysleli, že jsme udělali program 3 lety v době konání dolňáckých slavností. Takže to je vyčerpávající. Prosím tě, jak je to ze vstupně? Ze vstupným volný vstup je všude, kromě 3 programů, a to je páteční Hradišťan, sobotní Lučnica a sobotní dechovky, kde je vstupné, dejme tomu, symbolické 100 korun. Tak to máte velice levné. Jste z levného kraje. Nejsme z levného kraje, jenom chceme nabídnout našim hostům opravdu po tak dlouhé době nějaký komfort, i když víme, že naši pokladnu to bude stát poměrně dost peněz. Tak děkuji starostovi města Hluk Martinovi Křížanovi. Taky. A nech se vám to vydaří. No a na slavnostech všichni. Však to ne také kvůli tomu dojel. Děkuji. Jo, nevím.